To nejde, vidíš, že otevřeno? Teď jsou otevřené, na No. pravé straně. Já je vidím zavřené. Tak střílej, vlastně ona nebude. Rip. Co je kurva za mapu? Co mi líbila ta předchozí víc? Tohle to je McDonald. Nebo něco jako, hele, pizza, tak to není McDonald. By mě zajímalo, jak by udělal McDonald pizzu. A já vy... na to dal. On v historii zkoušel, hele. Tak? Jo, jo. Mhm. Vikicko, já ti nesu pizzu a ty někoho zabiješ. Kývej. Kývej. Pizza! Tak, už jsme tu všichni, tak hrajem. Já si ještě nejsem ve hře. Jo, tě vidím. Až teď. Aha, ok, takže tohle se to otvírá. Vrát to. Jak se bude pizza? Magnetostikem. Aha, ok. Aha, tohle to asi úplně nechci. Vidíš? S čím to vezmeš? Jako Ečkem? Pravím, nebo... pravím. Pravím? A jo. Pravím tím distombulátor, nebo magnetostikem, že? Dá se tím ani něco hodit? Hele, bacha, Nikicka nás nějak míří, to se mi nelíbí. Ne, já tady sleduju tady, víš, legenda. Aha, tak to můžeš. Proč mě? A by řekl, že mě protože jsi to tady oblitával. Tady je ta dementní puška. Nemůžu lítat, jo? Nevěřím ti. Jestli lítal, tak bych ho rovnou zabil, hele. Běžně lidi nedělají. Víš, nakupuje. Podraf nakupuje, he? Víš to? Já odepisuju na Discord. Ti nevěřím, legend. Já nemůžu koho zvat zajebat prostě. Ježí, sorry. Vím, že se nějak se cítí, že jo? Je to kvadra. A kde Ron? Je to legend. Já jsem schovaný. Tak je to Nikiska, ona to spodem mě svádí do píči. A proto bych jinak střílela asi po všech a nejenom po tobě, ne? Aua! Don, je to Don! Já tě zabijím, že jsi to ty, ale... Don! Je to Don. Jo, ale to je na hovno zbraň na dálku. Mhm, tak jo, tak Nikicka to nebyla. Takže je to Don. Tak je to legenda. Tak on to nebyl, tak to bude ten. Ježíš, zdechni. Přestaňte, běžte se a běžte se smrtí, kurva. Tak už je. No pak ještě u... Děláš prdel, kolik jsi zbyl? Já jsem to říkala celou dobu! Měla pravdu. Já jsem ti nevěřil. Já to nenatáčel, tohle to jsem měl natočit. Tohle to jsem... Vole. Do žubu žaluda. Já jsem prostě nevěřil Niky scénu. Ty vole. Aha. Jak jsi deagle zase, do piče. Větry deagle. Prvně mám jenom 910 karmy, že jsem zabil jednu ženskou. Jo, ten akupulsor. Já jsem si fakt myslel, že to je lepší zbraň, ty vole, ono nic moc jako. Já nevěřím legendovi. No, zase nevěřím moc tobě. Hele, Nikicko, ohlídni se. Teď jsem ti mohl dát hlavu. Co po mně střílíš? Ona to fakt byla? Jo. Tohle nedává žádný damage prostě. To máš za to, že... Teď je vyplý damage, já jsem ho vypl, aby jsme si nevraždili jak retardí po koule. Kdyk se ho vypl? To je nejlepší. Nastavení. Já točka to... Je... Proč nastaveš takový píčoviny? No ty na konci kola se nebudeme vraždit, aspoň budeme vědět, kdo byl ten traitor. Pak se nebudeme ptát, jak je tardí, jako všichni se porvaždíme, a kdo byl traitor? Mhm. Jo, takhle, tak jsi... jo, dobrý, už jsem se lekl, že ne, jako po konci kola, že si nemůžeme dávat damage. Okej, okay, tak se nevraždíme, jak retardí. Chce koukat se... Guys, jsi našel tajnou chodbu? Ten je chodba, kde? Tady, pojď. Au. Pojďte. Au, nastřiče. Cípnu, střílí mi to samo. Jo, Zejne, tady, legend, na testi... Já jsem ho viděl na té střeše. A já nevím, kdo to je, rychle, než mi to zabije. Legend to je. Rychle, než mi to zabije, kdo to byl? Zejne respawn, Hydro. A, takže se respawn ještě? Jo, byl to legend. Vždycky, že byl, ale nechápu, že mi to nezabilo. Taková krvavá stopa, máš krámy, Kvardo. Říká ta pravá. Drž piču. Au! Počkej, jak to říkal Buckstrix v tom videu, nebo kdo to? Já si myslím, že reálný zabiják na téhle mapě je ten fast food.
Mhm. Teď je to bez tak Zane. Ne. Já bych to typovala na Zane'a. Počkej. Výjimečně. Au. Au, na střeše. Je to Zane. Zase legend je na střeše, ty vole. Jak se dostáváš na tu střechu? Ty vole, já nemůžu najít náboje, kurva. Tajně. A tady. Ne, náboje. Vím, co to dostává. Ta MP5-ka. Je tu žebřík, guys. Kvadraf a Zane. Je to Zane. FC tady zapos... Co tu? Kisko, neviděl jsi náboje do MP5-ky někde? Tyhle to nejsou. Nejde vzít? Nejde to vzít. Pozor. Co? Mhm, jsou to oni. Legend střílí, jenom tak? Mhm. Jak se to čte, Legend nebo Legend? Asi jak chceš. Legend, ale kamarádi mi říká Lego. Jsi škunda. Guys, nechybí vám někdo? No, co? Já nevím, Legend je sus, on tak střílel po někom, myslím. Já jsem chcípla, hledaj. Kvadrach mě celou tu sračku takovou. Tak to nesmíš říkat, že? Kdo tě zabil? Já jsem říkal, že jsem chcípla. No. Tak kdo tě zabil? Taky říkat, ale... Aha, sorry. V pohodě. Jako vážně tady budeme 3 minuty stát? No, pak když jsme vyhrali, ne? Dobré. Teď to ještě hraje. No a Lego je mrtvý, nebo co jste to říkali? Lego je přímo za mnou. Já přede mnou. Dole! Nebyl to on. Je to kvadrat, je to kvadrat, je to kvadrat, je to kvadrat. Vy jste idioti. Ty vole, kde zase jste? Vy jste takový idioti. What the fuck? Co to bylo? Já jsem vás ani nenašel. Ej, oni se navzájem potkávali ti kokoti a oba uhořeli. Ej, Nikiska mě celou dobu sledovala na začátku, že jsem nemohl nakupovat, tak jsem ji zabil. A od té doby jsem vás nezvládl na jídaní. Tak já jsem byl celou dobu s nima. Legend začal střílet po někom. Zane taky, tak já jsem zabil toho druhého prostě. Ty pičo, to bude za ránu. Nejlepší Nikiska, jak mi napraskala, jak jsme tam spolu mluvili a pak napraskala, že je mrtvá. Fajn, otestuj to na mě, když ti to dělá radost. Hej, hej Zane. No. Tady jsem, pojď sem. Jde. Tady. Tady. No. A. Pojď sem. Nikiska má odstřelovačku. Jo. Já vždycky si beru odstřelovačku. Co si dáš? Dal bych si... Já si dám tohle. Jo, tak si dám tohle. A jen tak si dám nugetky. Co si dáš? Asi toto. Jo, ale já to nemůžu najít ani náboje. Já tentokrát ti nebudu pomáhat, zmrde. Tak to mi tady taky nepomohla. Já jsem se snažila hledat, ale víš. Jen je tady, Zin je tady. Tady. Já jsem na střeše, super toho. Všichni jsme na střeše. Ale já jdu pryč ze střechy. Legendo. Nikdy se tam komfortně. Ty jsi po mně střelil. Nikdy po mně střelil, Nikdy po mně střelil. Ale on po mně střelil. Ona si vymýšlí. Ale piču, jsi to ty. Já k ním nejdu, hele. Ani jednou jsem tě netrefila, tak co děláš do píče? Ona po mně střelí. Vidíte to? Ne. Tak koho mám zabít? Legenda. Nikiska hodila granát? Byla to ona? Protože se snažím zabít legenda, bacha! Já se neviděla, že tam jsi. Ona teď řekla, že se snažím zabít. Ona teď řekla, že ty... On to nebyl. Nebo, počkat, pozor. Au! Ne, Nikiska to nebyla. Pozorujte tělo. Pozorujte ty tělo. Jsme v píči. A do píče. Jděte ode mě, kurva. Ty kurva, že za vás to je čuráci. Já tu nebudu, hele. Takže... What the fuck? Co to bylo za one tap? Headshot, baby. A já jsem ještě měl vestu a všechno. Zaběhu one tap, ty vole. Říkám headshot. So good, no. To byla zase hra, já jsem zabil jednoho člověka. Jsem konečně traitor, ale žádná příležitost někoho zabít, aby se povraždili sami. Tak jo, guys. Jdu si pro vás. Kde pak jste? Takže zabili v kvadru. Zabiju prvního člověka, co vyleze na tu střechu.
Pokud neumřu dřív. O můj bože, tady je tajný vchod. Guys, je našel nový komplex. No. Oka, mám dobrou zpí. O můj bože. To co je? Mhm. Říkal jsem, že jsem byl prvního člověka, co vleze na tu střechu. Ale ty jsi myslel, ty jsi mluvil o fast foodu, ale... Ne, já jsem říkal střechu. Řekl střecha. No, ale tak fast food má snad taky střechu, ne? Co si myslíte, že má fast food nahoře? Zejné. Lak. Ups. Zejné. Tak střecha jako střecha, ne? To ty. Ne, nejsem to já. Počkej, tamhle čumí kvadro, ty klubě. A... Co chceš? Čím se zapíná baterka? Jo, F-ko. F-ko. No, co? OK, dobře, Don to nebyl, nebo já jdu zkontrolovat ještě jeho tělo pro jistotu. Nikisko, neměř na mě. Jo, tak Don umřel. Don umřel standardním způsobem, tělo tam pořád je. Nikisko, proč chodí za mnou? Já ti nevěřím, já jsem chtěla věřit. Já to by taky ne, tak když mi nevěříš, tak proč chodíš takhle za mnou? Kde je ten, Legend? Legend to nevidím. Jo, Legend hodně mlčí. A já jsem jen tak chodím okolo a nechávám vás to, protože vždycky když jsem někde to, tak se to samole. A tady jdu mají větší šanci díky mně. Co je tohle? Já si můžete pustit rádio. Tady je rádio. Teď slyšíte to? Jo, jo, jo. Legend, on je tady průhlednej. Jakože si toho nevšimne Niky zkázeň, to jsem chápal, ale že to přelíne kvadra, půlku hry. Kurva, kde je? Absolutně. Tady někde byl. To beru. Zejde, nestřílej po mě, to jsem já. Je to... Je tam, běhá tam neviditelný týpek prostě. Bacha za tebou! Už není. Mámo. Já jsem si ho fakt všimla na... Ale on za vama běhal celou dobu a úplně vedle vás a jako na to skrýt. Já jsem ho fakt neviděl. Tam tady blízka dost blbě vidět. Fokus dobrý, no. Já bych chtěl nějakou lepší zbraň. A vzhledem k tomu, kolik zbraní tady mají v tom fast foodu, jsme určitě v Americe. Merka. Fuck yeah. Sorry. Ne, řekni mi, kolik je 2 plus 3 minus 2. 3. Špatně. Kokot. Neřekli jsme žádné random killy? A já jsem řekl, ať mi řekne výsledek, a řekl špatný výsledek, to je teda smrt. Jo, pak vidím. Ty jsi to zase ty. Minus dva. Jo, sorry, jsem proti. Ty nevěřím. Co se dělíte všichni? A počkat. Tak Niky z toho pomstila. To byl dobrý výsledek. Já jsem celou dobu v tom fast foodu. Kde seš? No ve fast foodu, tady blikám na někoho. No, asi na tebe. Vidím tě, no. Je tady nějaký tester nebo něco vlastně? Nevím. Nenašli jsme ho ještě. Ale já našel tajný komplex. Podzemní, jenom. To zastřílo? Aha, on rozbíjí okno, okay. A tady jste věděli, že pod tím fast foodem je sklep? Jo, to jako, jsem našel. Nikecka to viděla, jsem ji tam zabil to minulé kolo, ale... Mhm. Počkat, mám automatickou pistoli, lol. Já bych si mohl najít ale lepší zbraň než to plivátko, ty vole. Tady je hodně zbraní, Donem. No jak to by nechci, ty jsi nebezpečný. Tak klidně běž, já už jdu pryč. No jenom aby. Já jsem friendly. Já vím, já vám nějak nevěřím. Au! Ne, Quardo to nebyl, sorry. Jsi vystřelil a já jsem... Tak já jsem ničil sklo zase. Aha, sorry, já jsem ničím sklo. Vy jste se zase povraždili, nebo co? No jo, Don se hrabal v konfiguraci. Mhm, jo, jo. Ještě mu tak hezky ukážu, you know, kde jsou ty zbraně. No, akorát jsem si žádnou nevzal, tam nebyla žádná dobrá. Jo, to je tak super. A vám šel otevřít ten hlavní vchod do toho fast foodu? Niky, zkoušel ti otevřít ten hlavní chod do toho fast foodu? Nevím. Jak je ta budova, kde mě minule zabil Zane, tak ten chod se je přímo naproti té budově. Au, co bludneš? Seš to ty? A jak bych to mohl být já? Proč jsi jedin? Aha. Vidíš, co mám v ruce za zbraň? Počkej.
Ale je to kvarta. Vidíš, co mám v ruce za zbraň, myslíš, že kdyby byl traitor, tak ho chodím s takovým plivátkem? Ale já jsem kvarta. To už není fyzicky možný. Pojď sem. Počkej. Zkus tady ty dveře otevřít. Je to nešlo. Tak mi nestojí za zádama. Tak kam se mám postavit? Za auto? Aha. Jde mi to otevřít. A jde ti i projít? Tak zkus projít ty. To nejde, vidíš, že otevřeno? Teď jsou otevřené, na no. Pravé straně. Já je vidím zavřené. Tak střílej, vlastně na nebuše. Ryb. Lásko, ty pro mě se strašně líbilo, Nikiska řekne, že jsem traitor, ona mě zabije a pak řekne znovu, že jsem traitor. Já jsem tě viděla jako mezi živýma. Ne, no vidíš mě, protože mě nikdo nepotřebil jako mrtvého. Já jsem to tam dal v třetině kola a doufal jsem, že na to někdo šlápne a nic pořád. Ach jo. A v pohodě, no. Randa musí být. Jo, myslím, že to byl MVP, hele. Ještě jsem mu tak hezky ukázal, že jsou zbraně. Ale já jsem se o tom tu nic nevzal, tak doslova jsem je pořád poklívátko, protože tam nebylo nic, co bych chtěl. Hruza. Škoda, no, co tady je? Tak? Aha, tohle je to hnusné, to nechci. Radši půjdu bez zbraně. Kurva. Já jsem se tělek. Strašně strašně všude. Počkat, Nikiska, stoj, nebeď. Já jsem udělal díru do okna. Když namíříš na mě zbraní, vidíš můj nick, VDF, Healthy a pod tím mám co? Reputable. Jo, a ty tam máš Crude, Crude. Okay. Co to znamená? No, mám 833 karmy. Lego má 710, já jediný mám 1000. Jediný hraju, jak se má. Reputable. Když tam mám Reputable, tak... Jo, to bylo. Ty čel to zejné, ty jsi byl blízko. No, jako počkej, no, ve středu je nějaká mrtvola. Ale já jsem se dělal. To podívám, co je to za mrt... Au! Ježiš, co to bylo? Promiň, já jsem chtěla jakože zamířit, ono to vystřelilo. To má brokovnici na pravý kliknutí, ale levý je... Něco napravo. S kým si mě plet... Lego je to, teď jsem ho zabil, respawnuje se. Byl neviditelný. Kde Lego? Tady, hele, tady je jeho mrtvola, teď se bude respawnovat, dívejte na to. Byl neviditelný. Počkejte chvíli, probohu. A jo, promiň, no, už je respawnutý. Byl to Lego, byl neviditelný. Ta mrtvola teda byla čí. Aha, Lego si koupil tu druhou schopnost, která nemizí mrtvolu. No, ale byl to Lego. Jako si myslíš, že si ti nevšimnu, ne? Nevadí. On byl neviditelný 2 metry ode mě, ne? Tím si mě to plete, když že jo? Když je neviditelný, vidíš jeho jméno, když nemůžeš na něho kurzorem? Nevím, ale tak jako, on byl celkem jasně vidět, zvlášť na blízku, to je jako fakt celkem problém přehlídnout. Pokud vyloženě jako někde nespěcháš, že bys jenom jako fliknul, nebo něco. Tak to je ano. Hej, druhá střecho, chytej. A co zvedeš? Druhá střecho? Jo, hele, tohle někdo, chytej. Co to kurva? Proč po něm střílíš? Nedo do mě střelil, Nikiska do mě střelil. Ale ty střílel po něm. Prčili. Ale okay. Po střílel do mě. Prčili, a ty střílel po Zainovi. Nikiska do mě střelila. Proč jsi střílel po Zainovi? Jen tak. Já vám nevěřím nikomu. Já jsem teďka taky to střílel. Ale já mám 35 HP. Já jsem slyšel, jak tady po někom střílí, tak jsem běžel tady ve střechu. On je agresivní. On chce zabít. Pojďte po mně střílí. Prčili. No, legend střílí po Nikisce a naopak. Já už nestřílím. Dví se, jo? Odhodím všechny zbraně, jo? Fajn. Mind trick. Teď už nevěřím Legovi ani já, hele. Tak? Já teďka nevěřím momentálně nikomu. Au! Nestřílejte! Kdo to byl? Prostřílíš. Já jsem střílel po Legovi. Já jsem myslel, že bude střílit. Sorry, au! Nikiska po mě střílí. Ale hovno, střílím já po tobě. No, dokonce. Všichni nahitovaní. Nikam zdroh, no já ne. Nebyl to. Takže jí sledujte mrtvolu. Já o to bym, pravda?
A on si může koupit tu druhou schopnost, kde nemizí mrtvola. On už přišel na to, že tam je. Mhm. A kdo to byl? Kdo co? What? Co? Já jsem s celou dobu s tebou! Já tě bráním, kurva! Já jsem myslel, že ta mrtvola seš ty! A co znamená, myslel, že je hovno vědět, vole. To jsem jako solo proti, ok, jdu. To bylo to silencnuté AVO, nebo jak jsi mi tam one-tab? Jo, to bylo silencnuté AVP. Já jsem si právě říkal, že mi úplně one-tab jako, a ještě nebylo nic slyšet. My normální hru nebudeme mít prostě. Teď to byla normální hra teď? Nebo aspoň pro mě? No ano. Spovražili jsme si všichni navzájem a... No je pravda, že LEGO je sos každou hru. To s tím jakým přeháníme, no. Nebo já mám záporný score, jak můžu mít do píče záporný score? Lol. Ty si tady počítej ty věci. Já budu hodnější. Zabíš to často hráče asi, nebo jinosti. Ne, tam jde spíš o to, jak se celkově chováš, jako. Neviděl jsi někde náboje do MPCZ, ne? Nevím, jak vypadají. Takové ty pistolové. Ne. Možná na střeše by... Někdo střílí? Je to... Mitchell! Kecáš. Mitchell! Ty mě zabít! Kde? What the fuck, co ti jebe? Já jsem úplně v to. Jsem se nestihl healnout. Nikisko, my jsme to zvládli. Hlavně, že se chcete zabít ještě teď, jako. My oslavujeme, víš? Aha. Ano. Chorvatský tanec vítězství? Ano.